Takže ahoj, já vás vítám při dnešním let's play ze hry Sim Simulator MHD, ve které jedeme tramvají. Ano, nová verze vyšla v pátek v linku 1 z třídy kosmonautů do evropské. Tak, ty tramvaje jsou, řekl bych, o hodně složitější než autobusy a trolejbusy. Akorát zase jsou o to zábavnější, no. Je tu vlastně zatím jenom jedna linka a jedna tramvaj. A můžeme zavřít dveře a vyrazit na Cihelnu. To je hrozně nevytížená zastávka. Dívím se, proč není na známy. Prostě tramvaje jsou tramvaje. Také dělal problémy si ze začátku naučit, protože nejprve musíte natáhnout pantograf, potom si dát kvéčko, no prostě kvéčko na jednu. Já nevím, jaký odborný výraz pro to. A následně zapnout topení účkem, potom zařadit a můžete vyrazit. Odnovy mají jednu výhodu, že nemusíte otvírat dveře v zastávkách nad nami. Zastávka bez znamení, kde nikdo nenastupuje. Tohle je ukázkový příklad Cihelny. Zmáčkněte Včko a jedete dál. Já mám teď nastavený nástup předními dveřmi, což si můžete říct, že to zpomaluje, ale právě vůbec ne. Tramvaj ještě většinou hodně čeká. A nebo prostě jedu na věď. To je další výhoda. No prostě proč čeká na tramvaj? Že vás to nepokutuje, když máte třeba minutu na něj. Prostě tramvaje jsou vlastně zvyklé v nějakém intervalu. A cože? Ten interval bude místo 6 minut 8. Tak, už jedeme po takové německé městské tramvajové trati. A pustili jsme takové takzvané železniční koleje. Jinak Hubáčovka, to je fakt zastávka, se supermoderní, jo, ještě úplně na let musíme dát brzdy, jakoby na to přispěla Evropská unie, takové přístřeší, ale všimněte si, vážení cestující, čekáme na odjezd dle jízdního řádu. No, cestující mi bylo ze zima, mám otevřené jenom jedny, té reklamy, nahoře na Radio Bulvár. Městský Hroslav, Radio Bulvár, číslo 1 s největšími drby. A to se mi líbí, protože je to zase nový billboard. Bo dokonce to není billboard, to je bigboard. Na rozdíl od třeba těch dnů ve vzduchu, nebo letního opalování čunkem. Novozámecká. Je taková nová příjemná změna. Jako Hubáčovka. Době před novou verzí, to byla taková zastávka, skoro bych si dovolil říct, uprostřed polí prostě. Tady jazdilo akorát NCčko, ale teď, když už jsou tam nové budovy, já když jsem to viděl poprvé, tak mi tam přišlo, že tam bude nějaký nákupák, ale ne. A i Novozámecká, tam si vpravo všimněte nové bytové výstavby. A to je ten slavný, to je ta slavná cesta, kde končila na náhradní doprava X1. Na minulý rok nebo kdy. Takže jak mě to s těmi nástupy předními dveřmi? Cestují s těmi nástupy předními dveřmi. Novozámecká. No a já otevírám normálně enkem. Ale protože chcou vystoupit i někteří, tak se mi otevřou i dveře. Jako po ptákovi, kteří nechcou vystoupit ostatní. Jako vystoupit. Ale musím fakt pochválit cestující, protože vzorně nastupují předními dveřmi. Příští zastávka Radeckého náměstí. Tak, vzhůr na Radečku. Tady je takové esíčko, tam mě doporučil zpomalit. A mnohem lepší je to u Karolíny Světlé. Také pojedeme. Samotné tramvaje. Akorát se budete muset zvyknout ty skládací dveře, jak jsou u
Hradeckého náměstí. Cestujícím je ve voze zima. Tak ty jako hláčky, to je dost šikaná zimina. Když naplno topíte a třeba máte otevřené jenom přední dveře, tak stejně vám to píše, no tak, teď hezky počkáme. No, já jsem musel zavřít dveře, aby cestujícím ve voze nebylo zima. Ale fakt velký dík cestujícím, protože nastupují pouze předními dveřmi. Když by nebylo opět si tam přidat nějaké nepoctivé cesty. Příští zastávka, Křižíkovy sady. Kteří nastupují i zadními dveřmi. Nejlepší, že tam máte také přepravní kontrola. Křižíkovy sady. 30 km za hodinu. A dosáhnete pokutu za 8,5 tisíce. To už je hodně. Půjdu jsme jednomu cestujícímu. A jsou náměstí Osvobození. Náměstí Osvobození. Náměstí Osvobození, vážení cestující, čekáme na odjezd dle jízdního řádu. Nebudeme čekat. Tak. Jinak na náměstí Osvobození město asi mělo hodně peněz. Vy to možná nevidíte, ale když je, já jsem měl i s trolejbusem a tam vlastně vpravo, v tom parku, stavili fakt úžasný nadchod. Ale ten samý nadchod postavili i na městském okruhu mezi Marií Skodovskou a autobusovým nádražím Spoutovou. Ale jako je to potřebné, ale prostě uprostřed parku přes nic vede takový zbytečný nadchod. Zase je cestující na voze zima. V čem jedou? V tričku? Je obvykle v autobuse. V pohodě, že můžete prostě mít nadjetí, protože zase si vemte, že třeba přijedete tam minutu dřív na konečnou, máte tam minutu další pauzu. Ježíš, no. Tak neviděl jsem, jo. Tak ještě na ty dva počkáme. Jo, a minutu další pauzu, to se vždy hodí. To single D je takové dobré. A nejlepší je, když cink ten dá se tak po několika desítek metrů, co vědete zastávku. Tak. Tramvaj jako počítačovou. Vidíme vlevo. Když přijde ten interval, tak 6 minut. Kolik vám? Brigádnická. Ale prostě to je příjemné zpestření. Hlavně na konečný, když vidíte třeba nějakou tramvaj.
Kamarádnická. Tak. A mu cestují jsme ujedeme. Ha, kde jsme. Příští zastávka. Muzeum. Tak a vzhůru do muzea. Vážení cestující, čekáme na odjezd dle jízdního řádu. Za chvíli tam bude, ale fakt, sorry, že tak nadjíždím, ale prostě když se to může, tak to musím využít. Příští zastávka Karolíny Světlé. Radečáku odbočíte jakoby doprava, když jedete od Křižíkový sadu. Karolíny Světlé. Vážení cestující, čekáme na odjezd dle jízdního řádu. Jsem do nemocnice, pokud to dobře říká. Nás je tady nepokrojí, kvůli čemu. Příští zastávka Evropská. Konečná zastávka. Tak 25-30 za hodinu, to je limit. Ale zase tady máme takovou rychlodrážní trať. Evropská Karolíny Světlé, nebo obou Karolíny Světlé a Hubáčovka až přijít jako z Konopu. Ale kdyby byla cílona na znamení, tak by to bylo super. My jsme mohli jet v kuse 60, aby se líbilo všem. Ale možná se to pravdu podíku nechtělo instalovat tlačítka na stop, protože všichni tramvají, co jedou. Konečná stanice, prosíme, vystupte. To vypadá spíš, jako by to mělo na hřebíčkovou třídu. A možná se to tam nějak divně stačí. Jinak do kopra si v klidu můžete zajet manipulačku. Víceméně, jak je ta silnice u trolejbusové smyčky, tak po ní. Je takové plné betonových panelů, řekl, malé město.